Tak kolik jich má? Já vám je spočítám, měla bych mít 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Za 50. Za 50. Tak už jenom tady a tu jsem vedle ještě hraní. Tak jenom vedle, to jsou ještě jiné obrázky tam. Thank you.
to předtančení. Předtančení nám dnes připravil náš kroužek country tanců, který pracuje pod vedením paní učitelky Ivany Dobešové. Oh.
starého počína za krásné zahájení našeho tak nemalového plesu. No a teď ještě jednou bych vás všechny chtěla přivítat. Chtěla bych vám popřát, abyste se dobře bavili. A chci vás také upozornit na pár důležitých věcí, do té loterie také patří. Kromě toho masky, přišla příchodu vyskali v Superniku, a tak můžete vyhrát rovněž dort. Ovšem jen v tom případě, že si maska přijde vyzvednout cenu zamaskovaná. Odmaskovaným maskám dorty vydány nebudou. Vstupenka do karnovolové loterie Mojorena Nos stojí 5 korun. Kromě toho si můžete koupit ještě karnovolové čepice, nafukovací balonky a další zajímavosti. A nezapomeňte také navštívit restauraci paní Drobové, která je hned vedle, abyste se začali čerstvili. No a malá pozvánka, zhruba asi na 10 minut začne naše velká módní show, je to módní přehlídka, jak to vás chci všechny pozvat. No a jako správný karneval začneme ale nejdřív ze všeho tancem, takže komu se chce, tak pojďte tancovat. Přehlídky nechodil nikdo po sále, protože se po něm budou pohybovat naše manekiny. Takže na malou modní přehlídku k
která je uspořádána v rámci kroužku šití, který pracuje pod místním domem dětí a mládeže v Šumné. Kroužek začal pracovat počátkem listopadu a pracují v něm děvčata 6. až 8. tříd. Cílem kroužku je naučit děvčata, aby byla schopná si sama ušít lehké modely. A začíná. První módní modely předvádí Táňa Vítku a Lucka Zedníková.
Palimo a obchodní dům Pavelec ve Štítarech. No a teď se dáme do soutěžení. Já mám dneska dvě pomocnice. Jedna je Kamila Vyčková, druhá je paní Holíková. Prosím vás, abyste je neušlapali. A oni si vyberou do svého družstva 6 dobrovolníků. Budeme soutěžit ve skoku v pytli. Do pytle nesmí pomáhat. Každý si tam vleze sám a zase z toho pytle sám bez pomoci vylaší. A zase se v pytli vrací zpátky. Vyleze z pytle, předá dalšímu. A které družstvo bude celé vystřídané jako první to vyhrává. Takže pozor, připravit se teď. A jestli tam máte svý favority, tak je můžete i pozbuzovat. Yeah.
Thank you.
lahví. Další je číslo 39 s medvídkem. 39 s medvídkem. Číslo 39 s medvídkem. Vyhrává zápisník NRU. Další je číslo 56 se stromečkem s motorkou. 35 s motorkou. Číslo 35 s motorkou tady není. Další je číslo 70 s miminkem. Číslo 70 s miminkem. Číslo 70 s miminkem. Už kolik tam těch obrázků bylo? Další je číslo 45 s medvědem. 45 s medvědem. S motorkou. 83 s motorkou. 83 s motorkou získává igelitovou tašku. Číslo 88 s motorkou. 88 s motorkou. Číslo 91 s medvídkem. 91 s medvídkem. Berou jenom 5 dobrovolníků. Ostatní si půjdou sednout. Je to soutěž pití limonád. Na můj povel začnou pít z kojeneckých lahviček. A samozřejmě to je jednoduché, kdo první vypije to, co má v lahvičce, tak se stává vítězem. Vyjdu pěkně do řady, dáme dva druhého. Tak, vítěz už je znám. Takže dostane za odměnu bonbonek, ostatní si v klidu dopíjí. No a my si pustíme písničku, zatancujeme si a po písničce tuto famózní soutěž ještě jednou zopakujeme. Thank you.
toho, nepostrkujte se. Jedním z těch, kdo má narozeniny, je paní Světlana Fučíková, což je dobrovolná pracovnice Domu dětí. A my bychom jí touhle písničkou chtěli moc poděkovat za všechno, co pro Dům dětí dělá. A ještě kdo třeba ty narozeniny má taky, a já o tom vůbec nevím, tak pro všechny ty, kteří dneska mají narozeniny nebo svátek, tak pro všechny ty je následující písnička. Pro všechny maminky a babičky a vůbec všechny, kteří vám pomáhali chystat vaše masky. A jako výraz poděkování si teď, milé masky, běžte vyzvednout svoji maminku nebo babičku a když ji hezky poprosíte, jistě s váma půjde tancovat. Věřím tomu, že ano. Takže se hezky zatancujeme na písničku od skupiny Lunatic. S veverkou.
45 s Veverkou. 33 s motorkou. 33 s motorkou. 33 s motorkou. 43 s medvědem. 43 s medvědem. 43 s medvědem. 69 s motorkou. 69. 45 s indiánem. 45 s indiánem. 45 s indiánem. A další bude číslo 31 s medvědem. 31 s medvědem. 31 s medvědem. 38 s motorkou. 38 s motorkou. 38 s motorkou. 38 s motorkou. 94 s motorkou. 94 s motorkou. 94 s motorkou. 81 s mínem. 81 s mínem. 97 s miminem. 91 s motorkou. 91 s motorkou. Kábal Kališ z keramických závodů Znojmo. 79 s motorkou. 79 s motorkou. 79 s motorkou vyhrává talíř. Vyhrává plíšovou kačenku. 4 s kočárkem vyhrává keramickou misku. 39 s miminem. 39 s miminem. Vyhrává plíšovýho medvídka. 26 s veverkou. Že by nám tato cena propadla. 26 s veverkou. Pojďte počítat se mnou do pěti, jestli se neobjeví, tak cena propadá, jo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128,
cena propadá a získávají číslo 1 se stromečkem. Tohoto losování číslo 83 s kočárkem. 83 s kočárkem. 83 s kočárkem. S kočárkem tady není. Tak výborně, takže poslední závěrečné losování, včetně losování masek, proběhne o 5:30, čili za půl hodiny. Kdo z vás ještě si chce koupit losy, pořád máte možnost ve vestibulu. Vidíte, že ty nejkrásnější ceny na vás se vyčekají. A za chvíli začnu vysvětlovat, o čem ta soutěž bude. Kapitán a za ním druhý, třetí, čtvrtý, pátý. Ostatní, prosím vás, běžte pryč z toho parketu, aby nedošlo k úrazu a dávajte zbýt do polovy plný vodou. Až soutěž odstartuju, tak ten první v družstvu těch šest hlavní uchopí do náruče, jakýkoliv úplným způsobem a donese je k metě, ke kuželce. Tam je položí a nechá je tam a rychle se vrací ke svému družstvu. Jakmile je v cíli, vybíhá druhý z družstva, doběhne k metě, jakýkoliv způsobem, včetně do zubu, klidně. Thank you.
družstvo, které se první vystřídá, zvedne ruce. Thank you.
vyberete svoje vstupenky, protože první číslo bylo losováno, přijde sem i se vstupenkou, my to zkontrolujeme a upozorňuji, že ruska musí být zamaskovaná. Pokud přijde už vysločená, tak i ten dortiček nedáme, tak můžeme začít. První ústřižek má číslo 14. Maska s číslem 14 vyhrává první malý dort. Číslo 14. Stupenkou číslo 20. Maska se stupenkou číslo 20. Zatím to vypadá, že vyhrávají masky, které si přichvátí se svým příchodem. Maska číslo 25. Pojď za námi kvůru. A teď je to trošku vyšší číslo 45. 45. První velký dort. První velký, tak velký, že Kamila ani ujít ho nemůže. Maska se vstupenkou číslo 55. Druhý velký dort vyhrává maska s číslem 31. 31. Číslo 22. Indiánem. 46 s Indiánem.
žádným jiným. 80 s miminkem, to nebylo miminko. Parkem, 32 s kočárkem, vyhrává pucle. 32 s kočárkem. Že by tady nebyl. Je tady. Číslo 5 s medvídkem. Číslo 66 se stromečkem. Vyhrává králička. Marior vyhrává los číslo 78 s motorkou. 78 s motorkou. A tohoto zajíčka, paní Doníková, a on nedal.